Já úplně vidím tady Fata Morgana a já jsem si samozřejmě nevzal boty, takže mě pálí chodidla, kurňa. Dron má co dělat, hlavně když foukne písečný poryv větru. No a včilka si to jdu seběhnout, jo! Takže já jsem právě přijel do Skadaru, dámy a paní, a je to tady zajímavé, nejzajímavější je tady to, že prostě normálně ti cyklisti vůbec nemají světla, takže jako třeba tady zrovna na tom kruháču je to na světlo, nejde to vidět, ale občas taky ne a je to docela jako craziness, jako no. Ty krás, oh shit. Jak se říká, dobří holubi se vracejí, tak já jsem tady ve Skadaru, v stejném bufiku, ve kterém jsem byl v loni. Mrkněte na to, objednal jsem si tady, jmenuje se to souflaké dopio. Takže je to vlastně takový jakoby kebábek, hranolky. Přijde mi to tady celkem levný, je to za nějakých 400 leků, to znamená nějakých 4 eura, takže pohoda, jdu na to. Takže vítejte na Stodolní ulici tady ve Skadaru. A je to ulice plná restaurací, diskoték, barů. Je tady spousta obchodů, je to místo, kde to žije. I třeba dneska v pondělí večer vidíte lidé se tady přichází procházet, jdou se najíst, napít, na kávu, na jídlo. Oproti teda Stodolní je tady i hodně obchodů. Jsou tady různé obchody s oblečením. No jinak jsme tady vlastně v samém centru města Skadar. Vlastně na konci této ulice je mešita Abu Bakra. No a město Skadar bylo založeno v 6. století před naším letopočtem. Má velmi bohatou historii. Celkem se to tady mlelo, bojovali o ně různé mocnosti jako Turkové, Srbové, Benátčané a nakonec v roce 1912 bylo přiděleno albánskému knížectví a od té doby je vlastně součástí Albánské republiky. Takže tak, centrum města Skadar. Tak jo, město Skadar mám za sebou, byla to taková krátká zastávka na večeři. Teďka pojedu tady kousíček do jedného města, vesnice, tam přespím na pláži u Skadarského jezera a ještě budeme pokračovat prohlídkou Skadarského hradu zítra. Tak jo, super, tak já se přesouvám, zvedám kotvy, zatím čágo. Dobrý den, já vás tady pěkně vítám tady na mojí soukromé pláži, jsem tady u Skadarského jezera, prosím pěkně, jo. Jsem tady 300 metrů od hranic s Černou Horou, jo. Tady bych normálně klidně mohl pašovat drogy a takové, tady přejít normálně ne. No, tu jsem normálně félil tady v tom stanisku jak svíňa. Tady jsem zavdal vohýnek, no, dívejte se, kupajda už byla, no. Ráno tady vřištěli všelijaké potvory, ptáci, takové samé potvory, no, tak se tu nedalo ani dospat. Ale jinak je to tu fajné, už kurně Oskar vylezl, už mi pálí ksicht, no. Dívejte se, co vám ještě řeknu, no. Tak vzadu tam je taky fajný ostrov, no a já nevím, no, tak fajné jak svíňa, no. Tož tady to Skadarské jezero, tady ten rybník, no, kura největší tady na Balkáně, ne, jo. A celé se to vleva takhle do moře, no a chytají tu ryby, a i Černogorci, a i Albánci, no. A takové, no, tak se podívejte, no, tak to bude asi všechno, no, tak s váma pro tuto chvíli loučím, ne, Radio Skadarské jezero zdar. Takže kupajda ve Skadarském jezeře, jak se to řekne albánsky, Ligeni Skadar, něco takového.
A musím teda říct, že nejvíc jsem tady cenil ten klid. Byl tady v noci úplně klid a i ty cikáry si dali pohov. Táto, zlatý tvoje chrápání. Ty cikáry jsou jako krávy. Ale ty máš furt něco. A i ty cikáry šli spát. Tak to bylo fajn, ne? Jsem úplně potřeboval takový boží klid. A dokonce jsem byl i mile překvapen. Nebyli tady ani komáři. Úplně v noci, jako úplně jsem mohl v klidu spát na pláži pod širákem. No a teďka teda akorát už najeli jako mouchy. To úplně nesnáším, ty mouchy vždycky na mě drze sednou, úplně to nesnáším, bohužel teda. No, ale vždycky to je něco za něco. Takže Skadarské jezero, no, takže já si tady z toho udělám nudistickou pláž a prostě to tam dám v mých průhledných plavkách. Co vy na to? Jo. Jinak je to fajn, jako to tady spousta různých ptáčků. To je zajímavé určitě. Tady by se dalo přijet a pozorovat. Tady je to ptáctvo. Tady tuhletu říši. No tak jo, tak jdem na to. Jo, tak jo, Kupajda super, bylo to jako na Hlučínském jezeře, v městě Hlučín, u města Hlučín, odkud já pocházím, a nebo to bylo třeba jako na Macháči, v jakémkoliv jezeře, moc fajn, příjemné. Voda je lehce chladná, takže to trošku otužilo tělo a příjemné zaplavání si takhle po ránu. Tak jo. Dámy a paní, koukejte, jako cestou jsem se tady prorval. Ty krása, tady to je dobrá jazda, no. Oh shit. Oh shit. Takže já už se pomaličku blížím tady k hradu Rozafa, tady kousíček od Skadaru a teďka vyjedeme nahoru úplně až k hradu. Tady je skadarský nádherný hrad, je to vlastně nejvýznamnější vlastně stavba v celé Albánii. Já dovnitř teda nepůjdu, nemám na to ani prostor, takže já vlastně ho natočím z dronu a právě proto jsem raději zvolil jako záběr místo za mnou, výhled na město Skadar a nádherné kopečky za ním. Hrad je v tuto chvíli vlastně je napsáno, že je otevřen od 9 do 19 hodin a vlastně dá se přijet k hradu až tady úplně nahoru, kde je takové malé parkoviště. Po cestě tam byli nějací místňáci, kteří se snažili nalákat, jako abych jsem tam zaparkoval, takže určitě pozor na to a můžete přijet krásně hezky až k hradu. Hrad byl do roku 1985 uzavřen, byl to vlastně takový jako vojenský
prostor, patrně sklad na munici a tak podobně. A po pádu vlastně vlády Envera Hodži vlastně byl otevřen veřejnosti. Jinak vlastně z celé širé dálky jde tento hrad vidět, má velmi strategickou polohu tady, takže vlastně proto tady byla tato pevnost postavena. Takhle královsky si přijet až na hrad. No. A jinak teda vstupenka stojí 400 leků. Takže já už jsem tady ve vesnici Malečaj. Sbírat šalvy tady do kopečku. A dívejte se, co jsem tady našel. Je tady želvíčka. No nazdar ty. Želvíčko. Kajvališ. Takže tady to je, všude tady kolem na kopci roste šalvějka, šerebel v albánštině šalvě lékařská, takže já se jdu pustit do samosběru. Jo. Takže jsem nazbíral 2 IKEA tašky šalvie lékařské, Salvia officinalis, která tady roste na kopečcích. Největší fuck up bylo, že tam byla miliarda komárů, protože už ta hora byla ve stínu a prostě bylo to jako být v lese v Česku v letě, tyjo, takže miliarda komárů. Já jsem si nevzal repelent, takže to je lesson learned, to je zkušenost, to byl fuck up, takže příště se vykoupu v repelentu, tyjo. Takže jsem musel zatnout zuby a myslím, že mám tak 1 500 000 štípanců od komárů, ale díky bohu žiju. No, takže mi se podařila, prvé jsem moc šalvě nenašel a pak, jak jsem tady byl déle v tom prostoru, tak jsem našel víc, takže nakonec jsem spokojený, 2 taštičky. Takže teďka jedu do města Leže a dám si tam na večeři za odměnu pizzu. Tak. To je vlastně restaurace, kde jsem byl poprvé volní, kde mě vzal můj kamarád Niko, který pochází tady z města Leže. A je to moc hezká restaurace, takže já jsem se tady vrátil, mají tady výbornou pizzu. Koukejte na to, takže tady mám pizzu, je to pizza prosciutto, tady mám německé pivíčko, čepované teda. A pizza je za 500 leků, za 5 euro, pivko nevím, to ještě zjistím. A tady nějaká palivá omáčka, kterou si na to tady takhle nakydám. Uvidíme, snad to přežiju. A pizzerie je tady v Leže a jmenuje se Marku, pizza Marku. Já vám dám ještě každopádně do popisu odkaz na mapy a vlastně budete mít v popisu všechny odkazy na všechny místa, kde jsem byl, tak určitě najdete. Takže takhle vypadá ta pizzerie zvenku. Je to teda na hlavní ulici tady v Leže a je tady celkem problém s parkováním. Já jsem teda tady ještě teda v tomhle čase, kdy je 7 hodin večer. Já jsem to tady někde tak nějak trošku hodil na albánský styl, ale byl to hned problém. Jezdí tady vlastně policie co chvíli. A takže musí se zaparkovat někde opodál. No, ale jinak super pizza. Takže vlastně pizza stála 500 a pivo stálo čepované, půl litr velký pivo 350, takže celkově 850 leku. Takže lidičky zlatý, já už jsem se tady utábořil. Právě si dělám vodu na čaj, na šalvy, kterou jsem si dnes nazbíral. Dělám si tady táborák na písečné pláži. A jsem tady na místě, které se jmenuje Rana e Hedhun. Doufám, že jsem to nespadl. Jsou tady krásné písečné duny, které uvidíme. Já je uvidím zítra, to znamená za třeba 8 hodin. Vy je uvidíte za pár minut. To je výhoda, když koukáte na tohle video. No a super. Ještě se půjdu taky vykoupat. Vypral jsem si v moři, nějaké trička, kraťasy, všechno propocený, smradlavý. No a jsem tady u Jaderského moře. Moře je, bych řekl, dneska trošičku rozbouřené, vlny jsou slušné. Dámy a páni, v noci přišel obrovský větr. No a když jsem tady na pískovišti, na písečné pláži, tak z toho je co jiného než písečná bouře. Takže já jsem se tady musel úplně v noci přesunout k autíčku. Ještě vám za chviličku ukážu, jak jsem si k autu zaaretoval půlku stanu. Tady jsem musel hodit rezervu, prostě vystlat ty rohy. Všechny věci, co mám. Tady stan. Další rohy.
Jo, všechno těžké do všech stran. A dívejte se, kolik tady je prachu. To nafoukalo všechno. To všechno nafukal větr. Koukejte na to, tady proběhla aretace stěrače, no a takhle. Jsem se tady snažil vytvořit si jakési závětří z auta, ale byl to fičák, no. Koukejte na to. Tady je taky kurtace. No. Takže byla to jízda, no. Koukejte na to. Písečné pláže. Rana Hedhun. Teď tam se půjdeme podívat. Tady do zádu. Doufám, že budu moci vytáhnout drona. Takže vítejte na písečných dunách Rana Hedhun, tady za mnou u Jaderského moře. Jsou to vlastně největší písečné duny, které jsou tady v Albánii. A my jsme tady teďka na konci listopadu a máme tady hodně velký vítr dneska. Takže co můžu říct je, že když fouká ten vítr, tak ten písek pěkně pálí, když se to takhle jako prolítá těma nohama. No a jinak, kdybyste chtěli a mohli, tak si můžete třeba sebou dovést i snowboardovací prkno, anebo taky sandboardovací, řekněme, a můžete si tady tu dunu takhle hezky třeba sjet. A nebo taky vyšlápnout a podívat se na hezký výhled na moře. Já úplně vidím tady Fata Morgánu, nevím, jestli to bude vidět na kameře, ale musím říct, že i dneska na konci října to tady pěkně peče. A já jsem si samozřejmě nevzal boty, takže mě pálí chodidla, kurňa, že teďka musím tady chodit na etapy, ale to nevadí. No, tak si tady aspoň užiju hezky ten výhled na to moře. Takže mi se podařilo zvednout drona, ale řeknu vám, že teda dron má co dělat. Hlavně když foukne tady ta písečný poryv větru teda, tak ten dron jako je hotovej, no. Takže já teďka to teda zvednu, natočím to tady tu krásno a budu se modlit, aby to ten dron přežil, no. Tak jo, dámy a páni, dal jsem to a vylezl jsem až tady nahoru, byla to teda makačka, spocený jak vrta od chlíva. A hlavně jsem to musel jít fakt na etapy, protože už mě opět pálili prostě chodidla. No a včilka si to jdu se běhnout, jo!
Takže já se teďka vrátím z té písečné duny, z těch písečných dun. A tady se koukejte, tady to byl vlastně bývalý vojenský prostor, který vlastně už je otevřen a dá se tady normálně přijet. Tady je vlastně vidět, že bez dronů a military zone, a to už teda neplatí, tady se dá normálně projet. Touto cestou teďka pojedu. A za chviličku taky přede mnou vykoukne město Shenzhen, které vlastně teďka taky začíná být velmi turisticky známé. A je tam taky vlastně pláž takhle tady na severu u Jaderského moře. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, že vlastně před rokem, kdy jsem tady byl s mým kamarádem z Leže na těch písečných dunách, tam mi vlastně napadlo, že bych tady přijel letos s autíčkem, takže mám velkou radost. Tam se vlastně tahleta vize stvořila a já jsem ji takhle po roce naplnil a je to moc fajn. Byl to super nápad a úplně si to moc užívám. Aha, takže ten vojenský prostor tam pořád je. Dá se tam teda projet, ale vlastně by se to tam fakt asi nemělo dodržovat. Nemělo by se tam ani točit. Já jsem tam teda něco točil. Pak jsem viděl nějakého albánského vojáka. A lidé na tom můžou být citliví, když člověk jakoby natáčí nějaké vojenské objekty. No nic, tak jo. No a takhle vypadají ulice města Shenzhen. Je tady spousta, hodně se tady stavělo, je tady spousta bytových domů, paneláků řekněme. Spousta restaurací, no, je to prostě tady resort pro turisty. Takže tady jedeme na kopečku hrad Leže. Vidíte, že je taky na velmi strategickém místě, podobně jako hrad ve Skadaru. K hradu Leže se dá dojet taky autíčkem až nahoru. Bude tady nahoru taková krásná dlažděná cesta. Je to tady moc fajn, protože to je o něco vejš a je tady takový příjemný chládek, takže takový upucený od pláže jsem přijel a je to tady fajn. Vstupné dovnitř je 300 leků nebo 3 eura. Já teďka dneska dovnitř nepůjdu, byl jsem tady v loni. Vlastně s kamarádem je tady vlastně místo, kde se tady dá jít jakoby na černo, tím vás jako nenavádím. Každopádně jsem chtěl říct, že pokud byste nechtěli jít dovnitř, nebo zrovna byste přišli v době, kdy bude zavřeno, což byl i případ v loni, takže je moc hezká procházka, vlastně ze 3/4 toho hradu se dá vlastně takhle hezky obejít, vede cesta a jsou tady vlastně moc krásné výhledy na celé okolí, ať už na hory za mnou, anebo na město Leže a na vlastně celou tady lagunu, Jaderské moře a vlastně taky turistické město Shenzhen. No a pokud přijedete na podzim, tak vlastně tady všude kolem hradu rostou stromy s granátovým jablkem a teďka vlastně dozrávají, takže si můžete takhle i nějaký utrhnout a džobnout si. Jsou teda jako super bio organic divoké. Pravda, nejsou tak sladké, ale určitě to něco dá. Tak jo, na zdraví. No, tak to je kyselé jak svině. Lepší než nic. Takže já jsem právě přijel tady do zátoky nebo také laguny Patok. Je to vlastně na půli cesty mezi Leží a Krují, takže mezi hrady. Takhle si odbočíte směrem k moři. Je tady vlastně, tradičně se tady vlastně loví ryby a potom vlastně si tady můžete nějakou tu rybku koštnout, takže jinak vlastně tady tomu místu se také říká takové albánské
Maledivy. Vítejte tady na hradu Kruje. Je to nejdůležitější místo pro celou Albánii a pro všechny Albánce. Tady toto je velmi strategické místo, odkud je výhled na Tiranu, na okolní města, na Jaderské moře. No a taktéž se tady v 15. století usadil albánský národní hrdina Jiří Kastriot, zvaný Skanderberg, který bojoval proti Turkům a chtěl osvobodit Albánii z jejich nadvlády. A tady v tomto strategicky dobře položeném místě, město je tady na kopci v podhoří takové velké hory, se mu vlastně dařilo veškerému tureckému obléhání odolat. A pro Turky vlastně Skanderberg i toto místo bylo trnem v oku, protože ho nemohli za jeho života dobít. To znamená, že jim nezbylo nic jiného, než že museli počkat, až zemře. A po jeho smrti místo dobili hrad a hrad zničili. A zase Albánie patřila do Osmanské říše. Bylo tomu tak asi po 5 století. Měl jsem teda původně v plánu, že tady přijedu za světla, a to se mi teda bohužel nepodařilo, protože jsem uvízl tady v podvečerní dopravní špičce. Nicméně víte, jak se říká, že člověk si dělá plány a Bůh se směje, takže určitě z nějakého důvodu jsem tady dorazil takhle za tmy a musím říct, že i tak to je velmi nádherná zkušenost. Ještě jsem zvědavý, jaké budou záběry z dronu. No a taky vlastně, co je moc fajn, že se tady k tomu hradu dá přijet autem úplně až vlastně na samý konec, kde je jakýsi patník, kde už fakt musíte zastavit, a takže jsem takto tady dorazil, takže úplně doporučuji projet vlastně veškeré ty uličky plné obchodů, ty bazary, takže úplně až nahoru. Pak, když jste takový dobrodruzi. Ještě vlastně bych poukázal tady na to průčelí za mnou, tam jak je to nasvícené tím zeleným světlem, tam jsou velmi hezké nástěnné malby, které vlastně zobrazují bitvy, které tady o hrad Kruje probíhaly. Musím teda říct, že toto místo na mě velmi zapůsobilo. Musím říct, že opravdu nádherný hrad. V leže to nebylo takové světové. Na hradě Skadr jsem nebyl uvnitř, ale tam je to spíše zřícenina. Ale musím říct, že tady to je moc hezké, působivé a že mě to tady vlastně vzalo v dobách nazad. Tak přátelé, tady jsem u vstupu do Skanderbergova muzea. Vstup nestojí 500 leků nebo taky 5 euro. Já teda nepůjdu, nemám už na to dneska prostůrek, ale tady vlastně jsem u vstupu a je tady socha Skanderberga. Jiří Kastriot, národní hrdina albánský. Tak jo. Já jsem chtěl jako říci, že jsem tady chtěl ještě natočit tady tu Skanderberovu kočku, jo. A já jsem si tady tak čapl a kočička se tady na mě evidentně jako takhle hezky usadila, jo. Koukejte na to. Prostě normálně si mě tady takhle naňufla, no. Normálně to takhle nacítila, rozumíte, přímo tady před tím muzeem, vidíte se. No tak, co ty zvířátko? No, co ta kočička tady, no ty.
ušáčku, dobrý. No, to je sranda toto. A jinak vlastně po cestě k hradu si můžete vlastně navštívit tady ten bazár, který už je víceméně pozavíraný, bo už jsou tady pozdě. Takže tady můžete nakoupit všechny ty déky albánské a všechny ty čepice a takové marásy, jo, chlást také, no. 150. Tohle je ten maličkej. To není ten maličký, ten je větší. 200 korun. To zatím, jo. Jo, to bude. A tenhle černej? 200. Tady ten dole. Ježišmarja, tak pojďte. 150. No stejně nic nekoupíte, tak se pojďte aspoň projet. Ještě někam vyrazíme.